Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte, abych se představil. Jmenuji se Miloš Pešek a jsem profesorem na Lékařské fakultě Univerzity Karlovy v Plzni. Po celý svůj profesní život se věnuji diagnostice a léčbě závažných onemocnění. Současná medicína má k dispozici mnoho velmi účinných léků. V České republice je však často problém s jejich dostupností, a tento problém my i naši pacienti velice bolestně vnímáme. Na úrovni europarlamentu chci usilovat o lepší dostupnost moderních léků pro české pacienty.